všichni, tady je Niky a vítám vás u dalšího videa. A Alp tu teď není, no, že nechtěl, no. A řekla jsem si, že budeme stavět skiny, mamo vánoční, protože jsou Vánoce, že jo? Tak já nevím. A no, tak si asi užijte timelapse. A já budu stavět. Nevím přesně, jak ten můj skin vypadá, ale myslím, že to je nějak takhle. Jenom boty. No a od teďka se užijte tam. 3, 2, 1, teď! Skončil střih a takhle to asi dopadlo. No, tak tady vidíte, jak stavím skiny. A tak asi se s váma loučím. A ještě zakoukneme, jak to vypadá ze zadu. Takhle. No, sice to není jak moc vánoční, moc mým skinům se to nepodobá, protože jsem nevěděla ty oči. Ale nějaká podoba tam je. A tak